Dobrý den, na place s Davidem Novotným sedí jeho kamarád. Můžu tak titulovat, Máro? Bude mi ctí. Marek Matějovský, fotbalista. Ahoj. Ahoj, dobrý den. dobrý den ve spolek. Ať jste, kde jste, a poslouchejte nás, protože tahle ta hodinka bude mnohem víc familiární, se mi zdá, nebo mám tak jako pojem o tom v mysli mý, než byly doposavat ty moje vysíláníčka. Protože Marek je opravdu jeden z mých fotbalových nejlepších kamarádů, jako Bubba Gump. Máro, co prosím tě, ten tvůj věk, co to znamená? Už se chystáš pomalu do Bačkor? Jak to je? To je pěkný úvod. Promiň mi to, ale úplně už jsem se tě na to chtěl zeptat. My jsme se dlouho točit s Markem neviděli a já se na to chci zeptat, jako co svět světem stojí a co už tě znám, jako že na Bačkory jsi, takže... Jo, je to tak. Ale vždycky mě potěšíš, musím říct. Ještě rok. Musím se smát, když přijdu vždycky do té kabiny a vidím tam ty kloučky kolem sebe. A v podstatě se nemůžu ani zlobit, když mi někdo říká dětku, protože ono to vlastně ve své podstatě k tomu má hodně blízko a ať je to zvláštní, tak některým bych mohl být i otcem, co se věku týká, takže je to zvláštní situace taková, ale já si to užívám, že tam mezi nimi můžu být zatím a je pravda, že tuhle otázku už poslouchám třeba 5-6 let. To já jsem nechtěl být trapný, já chci být, že vzáště chci být originální a nechtěl jsem ti položit otázku, kterou slýcháš, ale mně přišlo po tom tvým zranění, po té achilovce, která tě vystavila stopku na jak dlouho? No v podstatě na sezónu 12 měsíců. Na sezónu, na celý rok, kalendářní rok. Kalendářní rok to bylo. Prostě. Tak mi to přišlo úplně jako, tak teď je to jasný. Teď je to jasný, je tam věk, je tam prostě klub má vystaráno a tohle tomu už se nebude chtít a pak úplně máš můj obdiv za to, jako, že jsi dal dokupy a že ještě pořád můžeš rozdávat radost. Děkuju. Upřímně řečeno, samozřejmě jsem tomu taky úplně nevěřil. Snažil jsem se, nebo moje hlavní motivace byla všem ukázat, že se ještě na to ještě vrátím a slyšel jsem spousta hlasů takových, že to už je konec. Takže ty seš trošku takovej, víš, když někdo malinko nakoreje, že... Chci se kousnout. A teď ti dám tak, ukážu ti. Přesně tak jsem to měl nastavený a já vám to ukážu, že to ještě zvládnu, i když že bych byl nějak skálopevně přesvědčený, že se to povede, to teda jsem nebyl, ale teďkonc už to můžu říct jako za mě splněná mise, kterou jsem si zadal před sebe a ještě jsem naskočil, ale stálo to teda strašně moc úsilí a musím samozřejmě poděkovat všem, co stáli při mě a podporovali mě, protože to v období bylo opravdu složitý. A jakoby, co se týká fyzické připravenosti anebo do hlavy? Pro mě to bylo spíš mentální nastavení. Jo. Já jsem absolutní odpůrce posiloven a takovýho podobného drillu. Ví se, že mám rád balon, takže na tom hřišti to je pro mě nejpříjemnější a teď jsem opravdu strašně moc času trávil v té posilovně. Prostě ti vzali balonek, Bárovi vzali hračku a až to nevidím někde, prostě někde vzadu a ta vůle. Přesně tak. A jak to doma podporovala tě žena, tvojí paní znám a neříkala ti vlastně i ona, už se na to, Máro, můžeš vyprknout klidně. Právě že ne, tam ta podpora byla hodně veliká a musím říct, že teda ty první dny třeba po těch operacích, kdy jsem byl fakt ležák, když to tak řeknu, tak mi pomáhali i děti, se ptali, jak jsem na tom a potřebuješ něco donést a podobně, takže za to jim patří velký dík. To je skvělý mít takovouhle rodinku, veď. Co kloučci, jak jsou veliký už? Tak Dominik starší, ten je teďko na střední, takže ten už... Tak to jsme se opravdu dlouho neviděli, Marno, to se není možné. Se dá tak trošku říct, že vylítnul z hnízda, protože jak jsem byl zvyklý třeba každý den, že vozím do školy a pak jedu rovnou na stadion, tak... Ale doma bydlí, ne ještě? To bydlí, ale už moc nestojí o to, abych ho někam vozil, už si jde po svých. Už se nechce držet za ruku. Tak. Nedávej mi pusu, táto, prosím tě, před školou, buď tak hodný. Myslím si, že to je hodně špatný, když by byl viděný, že ho tatínek veze ke škole, jasný, takže ten si vylítne. A mladší Benjamin, ten je v pátý třídě a ten se ještě vozit teda nechá. Máro,
Co nás spojuje? Tak já minimálně vím, co nás nějakým způsobem přivedlo k sobě. Jasně. A to je samozřejmě Sparta. Jasně. To je takový to, si myslím, velký pouto a samozřejmě v neposlední řadě musím zmínit Real Top Praha, mm-hmm. kde jsme spolu taky něco zažili a několikrát se potkali, takže tam to mám taky rád. Mě strašně mrzí, že už nemám tu formu, co jsem mýval, kdy jsem věděl, kam bych ti nabíhal a jak moc bych uspokojoval tvý potřeby být kreativním. A tak teď už jenom tak potřebuji to od tebe do nohy, prostě Máro, nezlob se. Už to není úplně jako, abys na mě vymýšlel nějaký padáčičky a něco moc doběhu. Prosím, a víš, co nás ještě spojuje? Místo narození. Ano, jo, vlastně no. Neexistující porodnice v Brandýse nad Labem byla svědkem našeho zrození, našeho příchodu na svět. No a co nás spojuje, ještě tak myslíš, jako třeba pracovně, co máme společného? Máme nějaký, pracujeme s emocema? Pracuješ ty s emocema? Máš rád emoce na hřišti? Já myslím, že jo. A myslím, že to je vidět. Já jsem si jistý, že jo. Abych se přiznal, tak na tom hřišti je úplně nedokážu ovládat a kontrolovat. No ale tak prosím tě, tak máš nějaký mentální kouče nebo máš ženu, která ti řekne, Marku, prosím tě, koukej na tebe děti. Tak to je, ale já na to hřiště vždycky jdu s odhodláním, že tentokrát to bude jako v klidu. Že... Takhle jo, já myslím, že jdeš na hřiště s odhodláním vyhrát, stůj co stůj a ať k tomu patří tohle a byť bychom měli vyhrát tímhle způsobem, já to dělám pro tým. To zas ne, vyhrát samozřejmě chci, ale... Čím jsem starší, tak tím si vždycky říkám, dneska budu v klidu i k těm rozhodčím, i k těm soupeřům, po případě, ať jsem samozřejmě nějakým vzorem pro ty děti, co se tady dívají a ono se to vždycky nějak zvrtne, takže já si myslím, že my to máme v genech, když vidím bráchu třeba, jak on funguje taky, nebo náš taťka, takže tam bude asi něco v genech. Je to tak? A kluci to teda ale nutně poděděj taky a ty určitě nebudeš ten, kdo jim bude říkat, dobrý, já jsem byl taky takovej, děda byl takovej, tvůj strejda byl takovej, buď taky takovej, asi budeš mít snahu je mírnit? To asi... A oni ti pak pustí pár záznamů? Nedokážu to úplně jako odhadnout, ale jasně. Oba dva samozřejmě hrajou fotbal teďko a zatím tam jako nepozoruju, že by byli úplně nějak moc impulzivní nebo nějak ty emoce neovládali, takže... Zatím se s tím vyrovnávají rozhodně líp, jak já. Že se to jako s třetí generací ztratí třeba. Je to možné. Nastává nová etapa Matějovských. Nechci mluvit o tom, jestli tam je nějaký problém s těma genama, ale to snad ne. Kdo tě přived k fotbalu, ke sportu? Počítám, že táta. Je to tak? Jednoznačně brácha, když byl vlastně... A bylo to rovnou k fotbalu, promiň, nebo byly i jiný sporty? Chtěl jsem říct, brácha, když byl malej, tak začínal s hokejem. Aha. A jezdili jsme se na něj dívat, ale tím, že vlastně jsme vyrůstali ve Staré Boleslavi, kde zimní stadion nebyl, takže jezdili jsme tady do Říčan s bráchou a až když měl, on teda byl v bráně, takže chytal, měl doma výstroj, to bylo něco neskutečného. Asi že... dobrá zábavička, ne? No, jako samozřejmě. Oblíkal ses do toho? Když jsme si to pak mohli půjčit ven, tak to bylo nejlepší. To asi ale nebyl moc šťastný, ne? Jako, že mu to ošoupáváš v betony. No, já ty nedokážu si úplně vybavit, jak dlouho to trvalo, ale vím, že potom si zlomil ruku, teď nevím, jestli to bylo na lapačce nebo na vyrážečce. Jasně. A od té doby to skončilo a přišlo se na fotbal a tím, že tam šel on, tak jsem byl tak trošku v balíčku, i když jsem byl mladší, ale dá se říct, že skoro celou mládež jsme projeli společně. Marku, zajímá mě, je boleslavská kabina rozdělená na Spartany a Slavisty? Dá se to nějak, dá se to zmapovat, lehonce? Lehce dá, protože se nám stala ta věc, že jsme jeli tuším z Karviné s utkání a zrovna se hrálo derby. Měli jsme teda puštěný to tam na počítači, koukali jsme a... Podle reakcí z autobusu se dalo určit. Na jedné straně
seděli kluci, jako je samozřejmě Mára Suchý a Milan Škoda. Mm-hmm, tak ty asi... A na druhý jsme byli já a Jirka Skalák a trošku jsme se pošťuchovali. A pro nás ta cesta byla samozřejmě veselější. No konečně, po letech vlastně. Přesně tak. Jasně. A ten zbytek jako přiklání se, anebo se snaží být neutrální a vlastně když odvádějí služby Boleslavy, tak vlastně to nechtějí ani dát třeba najevo, že to není slušný, nebo... Tak samozřejmě někteří se zdržujou, ale teďka nám tam přišel třeba Véna Kadlec, že jo, k nám do kabiny, tak tam je to jasně daný. Ondra Zahustel tam je s náma, ten má taky jako minulost jasně danou, takže řekl bych to tak, že asi ta letenská spojka je ve vedení. No dobře, ale ve vedení je třeba Karel Jarolím, který myslím k letenským nemá úplně nejblíž. Jo, s tím se toho tolik probírat nedá. Tady o tom. Jinak samozřejmě probíráte lecos, že jo. O tomhle to je mi úplně jasný. Prosím tě, a dá se jako to vystupovat třeba i v tom, jak se Boleslav nastaví na zápase Slaví a na zápase Spartou? Co je jako víc, co je, kde se dá víc vytěžit, kde se dá... To asi ne, já to tak jako nevidím. Musím říct, že ty kluci, když to řeknu takhle, mají za sebou samozřejmě nějakou slavistickou minulost, ale v té naší kabině fungují jako úplně super, já si je nemůžu vynachválit a jsou to hodní kluci a to já zase jako samozřejmě takhle nerozdělu, kde je Spartan, kdo slavista, ale jsme nastavený jednoznačně, že chcem všechno ty utkání zvládat a je jedno, proti komu stojíme. Mně teda přijde zvenku a víš, jak jsem jako citlivý, takže tohle se dá do závorky a udělá se k tomu nějaký mínus, nějaká odmocnina toho, co naplácám teď. Ale že na Spartu se dicinky prostě ten tým nastaví, jako by šlo o větší prestiž. I Spartani, i vy Spartani, když jste fandili v derby prostě Spartě, tak stejně přijde ten zápas se Spartou a vy se zatnete a chcete vlastně zase ukázat a že ty slávisti to takhle nemají úplně. Že proti těm svým jsou schopní překopnout bránu z penalty schválně, nebo tak něco. Já musím říct, že za poslední dobu ta Slávie byla prostě hodně dominantní a i z mýho pohledu bylo o dost složitější hrát proti Slávii než proti Spartě. Ať se mi to může líbit nebo nemusí, ale tak to prostě bylo. A to, že se člověk chce jako hecnout nebo předvíst proti svýmu bývalému klubu, to většinou tak samozřejmě bejvá. Takže říkám, za poslední dobu to tak vyšlo, že jsme většinou spíš potrápili Spartu víc, ale... Neviděl bych to v nějakém nastavení hlavy nebo že to vnímáme my Spartěni nějak prestižnějíc než třeba slavisti, když jdeme proti Slavii. Dobře, tak jsi mi to asi trošku vyvrátil, no, dejme tomu. Hele, a co tak, ty výsledky Boleslavy jsou vlastně docela divoký, občas to připomíná Kolovou. Nejsem přesvědčený, že by to bavilo prostě ty, co na vás dohlížej, ale na hřišti to může být velká zábava. Jako 7-5 je pro mě prostě lepší než 1-0. Je to tak. A ten fotbal člověka baví, to je jako jednoznačně. Já myslím si, že samozřejmě i ty lidi o to víc na tohle přijdou, když vidějí, že to je takhle divoký, ale jak jsi zmínil, trenéři by si to asi představili trošku jinak. Samozřejmě nulu v utržených gólech aby jsme nasypali co nejvíc, ale tak to není, takže... Já to vnímám tak, že a teď úplně odmyslíme si, to je Sparta Slavia, kdokoliv, když budeme vyhrávat, tak je mi vlastně jedno, jak to bude, protože jestli člověk to hraje proto, protože chce být přece úspěšný a jestli to bude 1-0 nebo nějaká přestřelka, to na tom úplně nezáleží. Ale když už je vývoj třeba 1-4, řekneš, vem to čert, tak dáme 3 a dostaneme 20, je mi to jedno, pojďme furt ten předek. Myslím si, že to nastavení tam teď jako v posledních letech máme dost, hodně dopředu. A dá se říct, že už nevím, takový 2-3 sezóny se snažíme to trošku zpevnit vzadu, ale a to nechci říct, že za to můžou jenom obránci, to je samozřejmě celkový pojetí toho týmu, ale je to prostě o výsledkách, tím bych to udělal. Máro, kdyby jsi se chtěl ty na něco zeptat mě, protože jsem to oznámil jako familiární setkání, tak prosím tě, máš klidně šanci. Udělej ze sebe moderátora a jestli tě zajímá něco, protože jak říkám, jsme se dlouho neviděli, vidím to podle toho, že tvůj kukuš chodí na střední školu. Úplně by to vzalo dech. Je to fakt jako doba. Ale ty jsi zrovna jako jeden z těch kamarádů, máš to tak, jako že
nemusíš se se mnou vidět 8 let, pak přijdem a jako by to bylo včera, když jsme se naposledy viděli. Jenom ty děti hol to jako rostou. Přesně tak. Tak jestli máš prosím tě na mě nějaký, jestli máš uhnízděno, jestli ne, tak popojedem. Člověče, úplně v téhle roli se jako asi necítím. Moderátor Marek Matějovský na place. Do toho jsem asi nedal jako hosta Davida Novotnýho a chtěl se ho přeptat. Aby to mělo taky nějakou myšlenku samozřejmě, takže kdyby to bylo možné, radši bych to vynechal a až to tady zhasne, tak si s tebou rád popovídám, no, a na něco se ti zeptám. Někam půjdem. Prosím tě, ty jsi hodně cestoval. Nebo řekni mi, jak jsi cestoval? Po klubech, co se týká fotbalu samozřejmě. Já si právě myslím, že jsem toho úplně tolik nenacestoval, když vidím teda... Ale pro mě jako pro porovnání, rozumíš, Boleslav je něco jiného než Sparta, Sparta je něco jiného než Reading, čte se Reading nebo Reading a tak dále. Takže pro mě jsou to vlastně jiný typ. Pojď mi to malinko zmapovat. Tak když budu mluvit jako o dospělý kategorii, když už jsem se dostal mezi dospělý, tak... Klidně to vem od malá. Vem to od malá, vraťte se do malých tak samozřejmě gumotextilních koupaček a no, proveď mě tím. To je pravda, to když člověk dneska vidí, v čem ty kluci hrajou a v čem jsme začínali my, no. Tak to je parádní skok to. Nevím, jestli bych teda chtěl být teďko dítě, protože těch možností teda mají zase jako... těch lákadel mají. Jako myslíš, že jim to zavaří hlavu, jestli Nike, nebo tohleto, no, nebo občas, tamhleto. Když to pozoruju, ne, tak mi to přijde, ne, že to je hodně těžká volba. Ale abych se k tomu vrátil, tak začínal jsem samozřejmě ve Starý Boleslavi. Potom jsem šel přes řeku Labe do Brandýsa. Jasně. Kteří hráli trošku vejš. No a pak už si mě někde vyskautovala na nějakým turnaji Mladá Boleslav. Tak to seš furt vlastně v okolí, to je, jasně. Tam dlouho? Tam jsem byl vlastně, prošel celou mládeží, až jsem nakouknul do A týmu, který v tu dobu byl v druhé lize. No a zadařilo se mi v mládežnické reprezentaci, kdy jsme vyhráli v Itálii 2-0, já jsem shodou okolností dával 2 góly a najednou zbystřil velký čáp, pan Pelta a přetáhnul mě do Jablonce, kde teda byla liga, byl tam pan Hřebík, ale těch šancí jsem tam moc nedostal a nebyl to úplně ideální přestup. Nicméně pak jsem se vrátil zpátky do Mladý Boleslavy na hostování, tam jsme vykopali postup do první ligy a tam jsem vlastně poprvé, se dá říct, pořádně nakouknul do ligy, kdy jsem odehrál víc zápasů a pak se tam poskládal takový super manšaft, jako byl Mára Kulič, jako byl Míra Miller vzadu, Adrián Rolko a další kluci, kdy nám to celkem šlapalo, dostali jsme se dvakrát vlastně do základní skupiny Evropské ligy, což si myslím, že do dneška jako není úplně moc jako doceněný, protože v těch podmínkách to byl jakoby obrovský úspěch. No a tam jsem nakouknul i do reprezentace, do Ačka, i když tam byly jako neskutečný jména, takže pro mě to byl takovej trošku jako sen, že tam mezi nima vůbec jsem a vůbec jsem jako nepřemýšlel o tom, že bych tam něco odehrál, ale v té Boleslavi jsem hrál pravidelně a tam na mě potom jezdili opravdu z Anglie a jednoho dne bylo to vlastně nějak před Vánocema. Byla to středa. Ne, bylo to před 14, Vánocema. 14.18. Že mi volal agent, že má pro mě jakoby dárek k Vánocům. A jsem si říkal, co se jako děje. No, že tady je zájem jako z první anglické ligy a že se chtějí hnedka po Vánocích nějak setkat tady v Praze, posedět. A nabralo to rychleji spát a někdy v lednu už jsem se hlásil v Anglii. Takže... Jak to v tuhle chvíli funguje v té rodině? Měla žena zase nějaký poradní hlas? Dali jste hlavy dohromady, předpokládám? Tak vlastně... Byl někdo z kluků na světě v tehdy? Domča byl na světě a Domčovi bylo nějakých 14 měsíců, takže ten si k tomu moc neřekl. To je jasný, no, ale o to víc jim u nás, ne? Samozřejmě jsme se o tom bavili, ale nevím, jestli by se našel někdo, kdo by odmítnul prostě anglickou ligu, takže tam to bylo o tom jenom, že ze začátku, že tam poletím sám, že tam se podívám, jaký tam je zázemí a něco tam vyberu a potom přiletějí za mnou, takže to proběhlo jako bez komplikací a jestli jsem tam byl třeba týden sám a pak už jsme tam byli společně a musím říct, že samozřejmě se nám tam líbilo a ta zkušenost byla jako neskutečná. Já bych si nechal Reading jako samostatnou kapitolku na nějaký vstup a teď mi pověz dál cestu z Readingu.
No pak jsem tam měl docela jakoby zdravotní komplikace s tříslama, dlouho se to nemohlo nějakým způsobem vyřešit. Absolvoval jsem jednu operaci, tuším v Leicesteru, a tam je, nebo pomohla mi, ale jenom na chvíli, ale v tu dobu vlastně už se spadlo do druhé ligy a Reading chtěl nějakým způsobem, když to řeknu, nebo aspoň co se mě doneslo, vyrovnat rozpočet a byl jsem jedním z hráčů, za který můžou dostat nějaký slušný obnos, takže tehdy mě vlastně pan prostě Křetínský vykoupil, to přišel zájem ze Sparty, nějaký nabídky tam byly i jako z druhé anglické ligy, co jsem slyšel, ale vyhodnotil jsem to tak, že prostě chci, ale cítil jsem, že by mohly být nějaký úspěchy ve Spartě a ten klub jako takový se mi samozřejmě líbil, takže jsem zvolil tuhle tu cestu a rozhodně nelituju. Na place je se mnou můj kamarád Marek Matějovský. Příjemně jsme zabrousili k mému oblíbenému tématu, k mojí Spartičce, a tak prosím tě, jak to bylo dál? Sparta. Já si tě pamatuju, tak vlastně jsi měl mezi nějakýma operacema a zrovna to byly ty třísla, že jsi šel na reoperaci? Ne, já jsem se po operaci vlastně vrátil zpátky sem do Čech, nebo přestoupil jsem do Sparty, začal jsem letní přípravu, všechno vypadalo jako v pořádku a během podzimní části mě to zase začalo jako trápit a já jsem na vyšetření do Mnichova k jedné specialistce. Mnichov, no, já si pamatuju, že jsi byl v Německu. Právě. A ta mi řekla po tom vyšetření, že to je jednoznačné, že je potřeba, jako aby udělala operaci trošku jinou, než jsem absolvoval v Anglii. A ta mi teprve pomohla. Nicméně ona mi udělala jenom jedno tříslo a za nějakých pár měsíců mě začala bolet i druhá strana a musel jsem mít znova. Ale už jsi aspoň věděl, že to je to a že ti to pomůže a že budeš ready. Přesně tak. No a ta Sparta co? Sparta. Co to je za kapitolu, Máro? Jako pro mě samozřejmě nezapomenutelný a to mi zůstane asi vždycky v srdci, protože ať je to, jak je to, ten klub mi přirost hodně a zažil jsem tam toho jako fakt spoustu, našel jsem tam spoustu skvělých kamarádů, do dneška jsme v kontaktu a jediný, co mě mrzí, že prostě těch úspěchů tam nebylo víc, protože jsem tam šel s nějakým odhodláním, že budeš zvedat poháry. Jak já, tak já samozřejmě tě, klub. Já tě znám. Budem chtěl zvedat to poháry. Přijímat a chtěl jsi to zvedat. A bohužel jsme to nezvládli tak, jak bych... Narazilo na éru někoho jiného a teď je zase éra někoho jiného a my doufáme společně, že se zase vrátí ta správná éra. Přesně tak. Ale do dneška je pro mě jako oslava titulu na Spartě jako nezapomenutelný zážitek. Je to nejvíc. No, tak to je dobře. A to děláme. Mám radost. No a potom zase tvoje kroky vedou zpátky do Boleslavy. No, pak už vlastně byla to doba, kdy se vracel Tomáš Rosický zpátky. Já jsem tak trošku teda doufal, že bychom si mohli spolu zahrát a akorát, že já jsem v tu dobu měl problém s kolenem, byl jsem teda na operaci s meniskem a bylo mi taktně naznačeno, že bych asi moc nehrál, že by se mohlo občas stát, že bych šel třeba i na tribunu mimo nominaci, ale že mě teda jako nikdo nevyhazuje, jasně. Ale že tam je prostě nabídka z Boleslavy. Ať si to probereš sám, takže jsi zhodnotil. A tak podle toho, co jsi říkal, a jak jsi tam i zmínil ten Jablonec, je Dicinky lepší vlastně i za cenu toho, že to nebude v top klubu bejt na tom place a hrát? Mazlice s tím balónem, anebo prostě, jako by to bylo v Realu Madrid, seš hráč Realu Madrid, ale budeš leštit lávku, nebo budeš na tribuně, nebo se na kamarády budeš koukat jako v televizi. A nebo nehraješ za Real Madrid, hraješ za Valladolid, hraješ prostě za Eibar, a to je jedno, a prostě ale hraješ. A mazlíš se s tím míčem a děláš to, co miluješ. Přesně takhle jsem si to vyhodnotil já. Prostě bylo to těžké rozhodnutí, musím říct, že i spousta kluků jako spoluhráčů mě přemlouvalo, ať zůstanu, že určitě ještě bych byl jako prospěšný. Nevědělo se, jak to bude samozřejmě s Rosou, protože to jeho zdraví bylo taky všelijaký, ale
Já jsem si to vyhodnotil tak, že radši půjdu zpátky, kde o mě ten zájem je opravdový a intenzivní a budu víc na tom hřišti, takže nevím, jestli bych měnil, protože když jsem viděl potom opravdu, ať mi to bylo líto, ten Rosa toho tolik neodehrál, že bych třeba šanci nějakou ještě dostal, ale už si myslím, se nemá cenu vracet. To je jasný, to je prostě nějaká zavřená kapitola, obrácený list a jasný, že to trošku trápí, ale já se chci ještě nějakou stopičkou vrátit do toho, do té Anglie, do toho Readingu. Ty jsi říkal, že se ti tam líbilo, že se vám tam líbilo. Co to je za město? Já to vlastně vůbec neznám. Já znám trošku Manchester a trošku Londýn. Je to kousek od Londýna, ta poloha byla úplně fantastická, vlastně my jsme lítali na Heathrow. My jsme lítali na to je hezký, to by bylo super. Na letiště Heathrow a to letiště bylo vlastně přímo mezi Readingem a Londýnem. Aha. Takže my jsme to měli opravdu třeba, nevím, 20 minut, 25 minut do Readingu a když jsme chtěli potom jít do Londýna, tak buď jsme jeli opravdu nějakých, já nevím, třeba 40 minut vlakem, nebo i autem jsme tam často jezdili a bylo to kousek, takže potom samozřejmě většina návštěv, co přijela, tak chtěla do Londýna, takže jsme tam, nebo respektive manželka tam musela jezdit často, protože já jsem musel na trénink. Plnila si ty jako za rodinu plnila ty společenské povinnosti. Vždycky, když přijela návštěva, jela s nima do Londýna, měli jsme tam naučený pěkný kolečko, aby jsme všechny ty památky uspokojili. Trafalgar Square, Hyde Park, zásadní. Tu je Big Ben, tak, tu je Westminster a pokračujeme dál. Tak, takže takhle to fungovalo, takže poloha za mě ideální, městečko menší a klub takovej rodinej a čili by se dal Reading přirovnat Mladý Boleslavi, jako i tak, co se v těch podmínkách rozlohy města anebo a krásy města. neboj, toho se neboj. No a co, že Boleslav třeba není tak krásná, no a co? Je Reading hezký město? Není ošklivý, mně se tam líbilo, říkám, nám se tam líbilo jak život, ale samozřejmě především ta fotbalová stránka a obecně ten ostrovní fotbal, jak ty lidi tím žijou a milujou to, tak to člověka pohltí absolutně jako snadno a hodně dobře se na to zvyká. Co ty stadiony tam, jak to a ty lidi, ty narvaný, ta taková štábní kultura toho fandění? No, v Anglii, tehdy, když tam byl. Jak jsem zmiňoval, na to si člověk strašně jako lehce zvykne a hrozně ho to jako, nebo aspoň mě to motivovalo a je pravda, že teda my jsme hráli opadáka, ale ty lidi furt byli pozitivní a vlastně jsme měli parkoviště, když to řeknu, když jsem přijel na stadion a šel jsem na zápas, tak jsem musel třeba 100 metrů jako dojít, než jsem se dostal ke kabinám a šel jsem vlastně okolo stadionu po ulici a ty lidi pořád zastavují, chtějí se fotit, přejou hodně štěstí a vůbec tam nebylo takový to, nechci říct český, ale to, co se tady děje, když se prostě nedaří. Dostanete čtyřku, viď? Takže bys měl jít do autoškodovky něco dělat rukama, vole frajere. No to je hodně blízko, no. Jo, takže já vím, no, je mi to jasný. Takže říkám, tohle to je fajn a díky tomu ten člověk si to tam jako užívá o to víc. Který nejhezčí stadion tam si navštívil, kromě Old Trafford? tak samozřejmě byl to novější stadion, ale Arsenal má úžasný stadion. Takže starý Highbury si vlastně jako nezažil, máš nezažil. Tady ty Emiráty. A to jsou takový, to jsou takový ultramoderní. No, přesně tak. A takovou nějakou starou klasiku, byl jsi na Anfieldu? Byl jsem na Anfieldu. A to je ten gol, ten padl tam? Ano, ten padl. Ten nebyl doma v Readingu? Ne, ten byl. Prosím tě, popiš mi to. Já ho mám tak rád. Jo, tak zase jeden z momentů, na který samozřejmě domluvení nikdy nezapomenu. Bylo to domluvený? Nebylo to domluvený, absolutně. Byla to improvizace? Vůbec jsme to netrénovali, ale byl to, rozehrával standardku jako spoluhráč, dá se říct kreativní, takže jsem si říkal, od něj můžu čekat cokoliv a vlastně všichni soupeřící hráči nalezli do vápna, že bude dávat opravdu centr na naše vysoký, já nevím, stopery, útočníky a já jsem byl na odraženou a on tak na mě jako zdálo se ti na tu dálku, že na mě mrknul, tak jsem říkal, radši buď nachystanej, no ale dopadlo to samozřejmě na dočekávání dobře. To je no, fakt takže jako asi nejvýstavnější kousek. Ty jsi teda kromě tohohle kousku měl vždycky sen, co tě znám, jako dávat góly z půlky, že jo?
Přesně tak. Růňáky nebo begemáky takový. Přesně tak. Už se ti to podařilo v soutěžním utkání? Ne, dvakrát se mi to podařilo v přípravě, jednou teda dokonce z vlastní půlky, nebo dvakrát vlastně z vlastní půlky, ale po každý to byla příprava jenom a v lize nebo v tom mistrovském utkání se mi to zatím nepovedlo. Máro, je to výzva, která tě ještě čeká. Ještě nemůžeš pověsit kopečky na hřebík, protože tady to před tebou ještě pořád stojí. Mám to v hlavě a teďko jsem dostal do hlavy další myšlenku. Trenér Jalolím se mě nedávno ptal, jestli si pamatuju, nebo jestli vím, kdo je nejstarší hráč v historii ligy, který dal hat-trick. Jo, takhle, který dal hat-trick. Tak jsem říkal, že to samozřejmě vím. On se mě ptal, ať mu teda řeknu, kdo to je. No říkám, jste to vy, pane trenére. Takže mi řekl, že prostě už věk mám na to, abych ho překonal, takže musím ještě zkusit hat-trick. Vidíš, Marku, kolik toho ještě vlastně musíš pro všechny nás odvíst. Já ti moc děkuju, byl jsi samozřejmě skvělej, lepší než já. Škoda, že jsi mi nepoložil nějakou otázku, protože to by bylo možná lepší. Nicméně, já se s tebou loučím, děkuju ti za uplynulý minuty. A jdeme si dát nějaký oběd spolu, protože si tě ještě musím spoustu věcí zeptat. Děkuji za pozvání.